Takže čus lidi, já vás dám prvního partu na Minecraft, jmenuje je Peko a já vás vítám prvního partu na naši novou sérii z Minecraftu. A dneska to bude na Minecraft 1.9. A dneska, jak už jsem říkal, jsem tady zmiňoval, jak můžete poslat z názvu videa, nebude to obyčejný Minecraft, bude to hardcore Minecraft. A můžete tady na to. Původně jsem ani nechtěl natáčet, dostal jsem se k tomu úplně náhodou a řekl jsem si, že to zkusím. Takže se když se nám generuje, nebo nechci to nějak obkecávat, co se jen dělo, tak jsem řekl, že to zkusím a uvidíme. Takže, svět se nám tady zatím načítá. První video bude takový úvodní, bude nějak dlouhý, 20 minut, nemám ani veřejný účet. Řekl jsem si jenom, že to zkusím, jak se mi povede a to rozhodně prostě uvidím. Takže, jsme zřejmě v nějakém lese a my se to seká, to se asi načítá mapa, já to koukám, bez tak jo. Ale já už asi vím, že to bude. To mám vyplnit, ještě, že bych možná. Nevím, čím to teďka je, pravdě. Tak už je to v pohodě, svět se teda si načítá, to asi se začátku bude kolegovat. Než se načte. Takže to prostě na začátku mluvte. A my se teda na to můžeme pustit. Ten strom a původně bych to natáčel se zvukama, ale vzhledem k tomu, že můj mikrofon není moc kvalitní, mám ten zabudovaný ve notebooku, tak si nemůžu pouštět jakože třeba hudbu z té hry nebo se zvuky, protože by mě myslím nebylo ani slyšet a jednou jsem se mu natáčel, tuším, měl jsem starý channel, tam jsem natáčel 2 hodiny Annihilation. Dal jsem si to i se zvukama a nešlo mě absolutně slyšet. Takže padá, že jsme v nějakém, myslím si tomu říká, že je to nějaký hodně vzácný biom, teda. Jsem vůbec nečekal, víte, že to jsou všude rostlinky. Což je trošku divný, vypadá tak, že se nějaký lesní žvíl. Jakože. Já se stejně pozbírám tak jako tak, nevím sice proč, ale když už jsem tady, tak já se to všechno pozbírám. Takže. Jich teda trvají fakt moc, což se moc nelíbí, ale tak. Aspoň tomu dává nějaký šarm, aspoň tak, není to tak, je to celkem originální, dá se říct. Takže já to dělám tak nejdřív, že já se někam zajdu a uvidím, jestli to někde končí tenhle biom. Protože tenhle biom se mi to moc teda nelíbí absolutně. Ale vypadá to, že je tady, takže zase budu muset kopit teda s tím, že prostě tak je. Takže já si udělám rovnou crafting, když tak můžky nevidíte. Tohle video bude asi totálně ten na 60 snímků za sekundu, protože jsem se tak nastavil a chci, aby moje videa nebyly nějakých 15 fps a protože mám, dá se říct, silný počítač, tak nechci ho nějak moc šetřit a chci ho využívat na plno. Takže, teda tady rovnou výše uhlí, původně bych natáčel nějakou těžší ale rozhodl jsem se, že začnu tohle, protože to už je tady taková ta klasika a původně ani nechci natáčet nějaké. Ještě tak jsem možná časem se dostaneme do Counter Strike. Nevím, třeba i k jednoduchým onlineovkám, třeba jako Shixenfish, který natáčí Dennis TV, nebo natáčel, teď nevím už. Pokud mě možná znáte, tak se podívejte na jeho kanál. Takže vypadá, že tady uhlí je docela dost, což je super, protože bych si tady mohl dělat takovou, dá se říci, bunkr, nevím jak to nazvat. Protože bunkr potřebuju, protože nechci zrovna tady nějak běhat po lese, zvláště když má ten hardcore. Aha, navíc ani tady nejsou žádný zvířata, což jsem měl asi zvážit ten faktor, takže znamená, že já si tady natěžím jen to uhlí a půdu. Protože jsem si to nějak nechci, dá se říct si mazat, protože opravdu nechci nějak. Jakože chci prostě zaprvé musím najít ovce, což už mám tady 2 ovce, hnedka jsem zabil. A potřebuji ještě jednu a opravdu tady nechci nějak, kdybych to měl normálně na survival, ne na hardcore, tak bych normálně třeba i tady pobíhal, jo, že třeba v noci, ale bohužel vzhledem k tomu, že mám hardcore a nechci nějak umřít, což by nebylo moc fajn, tak budu stát trochu větší pozor než obvykle. Já se teda ještě natěžím tady rychle stone, nebo cobblestone, protože potřebuji dřevěné nástroje, teda kamenné nástroje. Kdybych se když tak nějak zasekával nebo podobně, tak to prosím ignorujte pro první díl, protože přece jen začínám a ještě s tím mám takové zkušenosti.
Takže já si teda udělám rychle teďka prumpáč, protože musím je co nejrychleji najít, protože jdeme v Minecraftu jenom za 10 minut. Musím se sprumpat maximálně, to je jedno. A jak vidím, tak tady nic absolutně není. Ale jsou tu velké stromy, takže chtěl by to najít ještě i ten druhý typ toho stromu. Tady to bohužel asi není. To úplně jediný asi strom. A jo, už jsme v normálním, tak už jsme v normálním světě, teda musím říct, že opravdu je dobrý, to se povedlo. Z koně asi maso nepadá, že jo. Takhle při tom můžu. To můžu říct. Ne, poražně v kůži, ale to je mi celkem na nic, promiň. Hřebičku, párečku. Teď jsem říkal hřebiček, páreček, ale to nemá smysl. Ale mám tady zrovna, už to je celkem krásné teda. A vidím už ovci, takže super, ale zrovna navíc nepojdem. A tady je houba, tam je houba, což nám jsme mohli celkem hodně jídla, myslím, že houbové polívky. Takže já tady rychle zabiju ovci. Teď se mi to nějak seká, ten se ještě nečítá, že všechno a tak podobně. Takže tady máme ovce, teda ovce krávy, ježiš si to pletu. Takže tady zrovna máme tak šikovně, jak se tady zabiju. Myslím, že se tady jsem to pak despavnou, že pak se tu znovu objeví. Takže maso už máme v celku dost, zase tady ještě tu zabiju tady tu jednou a zkusím vytěžím si ty houby, ty velké houby. Protože zaprvé už potřebuji nějaké jídlo a nechci se vám moc vypékat. Protože na to opravdu není čas. No tak. Možná sprintovat nemůžu, takže už to buď to fakt budu muset víc, myslím, že to nenapadne. Takže tady máme druhý, což nám tady opravdu šikovně to vygenerovalo. Tak a teď se mi to znova seká a já netuším absolutně čím to je. Takže já se to vám trošku tam máme. Já nevím absolutně teďka čím to je, teda absolutně fakt nevím. Tak, už by to mělo být asi v pohodě, takže opravdu omlouvte. Je to z toho důvodu, že svět se načítá a nikdo ten počítač prostě nestíhá, nechápu, co s tím je, ani to nechci řešit. Takže tady vytěžím, teda moc nám to nepadá, čekal jsem, že budu mít možná tak 10, 20. Že vypadá, že se možná k tomu i nedostanu, těm 10. Protože opravdu, když už jsme tady, tak já chci to využít co nejvíc, protože jídla není neví dost teda. Takže já to udělám teda tak, že tady mám houbičky, 15. A já bych řekl, že to asi stačí možná, že bych mi přijde zbytečné, takže to normálně nechám a stejně tak nebudu poblížit, takže proč by ne? Tak, že nám teda zatím nepadla ani jeden, to je velká smůla, protože já potřebuju celkem dost. A už nám teda padají, teď se nám vypadá asi 5. No, teď už to padá, což je super. Takže já si teďka dneska vytěžím hezky a pak si hezky pozbírám. Já to dělám vždycky tak, že vlastně dá se říct, že vždycky to vytěžím a pak už to tak vybírám. Dá se říct, že sbírám úvodovka. Takže takže máme 9, což je celkem velice slušné. To znamená, že aspoň na těch 10 polívek to určitě bude. Jelikož polívky dělat jakože celkem ten hlad, jakože dávají hlad celkem dobře. Já nevím, jak to říkat dávají hlad. Říkejte si, co chcete, já můžu říkat dávat hlad, takže přidávat tam bary. Takže tady mám ještě jeden dokonce, to jsem si nevšiml, takže udělám takovou krásnou věc. A to, že se tady udělám baráček. Nebo bych mohl udělat baráček. Ale vzhledem k tomu, že už musím dělat jídlo, protože už opravdu potřebuju, nemám cobblestone, ježišmarja. Tak, to by nám mohlo stačit, ano, ještě si trochu dorazadově na kopu, kde by náhodou. Tak a tady máme Woodblanks, ty si takhle použiju hezky. Tak se teďka natěžím, vlastně zbyde, což by mohlo. Vzhledem k tomu, že to dáváme celkem rychle. Tak. Tady máme cobblestone, já se teda rychle tady dělám pec. Mám ještě celkem dost surovin, takže by to mohlo celku být. Tady uděláme ještě rychle mističky. Co vydám mističky, což je dobré, pak můžeme použít víckrát. Tak a máme polívky, máme jich celkem hodně, takže
Několik to dá, myslím, buď to jde nebo hodně. Jo, dávají to hodně. Takže tady jenom tak hezky najím. Tak. Jak to tady máme, tak to myslím, že nám prostě to bude stačit. Jde o to, že nám se pomalu plní inventář. Takže to budu muset rychle teda nějak udělat. Což pochybuji, že to stěnu, ale tak musí se to, musím. Tak, vím, že už to nám jede v celku v pohodě teda. Že se fakt už se načítají ty poslední nějaké šanky, nebo co mu říká. Takže já si myslím, že tohle by nám pomalu mohlo stačit, ještě to asi vytížím poslední 4. To celkem epicky. Tak, to nám bude určitě teda stačit, takže tak 20 to určitě nám bude stačit, to bez diskuze. Takže já to udělám tak, že já si tady můžu dát schody vlastně, dá se říct, jo. Dokonce. No. Takže to bude. Tady ne, tady už si to udělám tak, že... Tak, já jsem, už nám zapadá slunce, takže musím teď trošku dát říct urychleně možná i. Myslím, že jsem měl celkem originální nápad na to. Tak, ještě máme tak, což je nám úplně v pohodě, nebo mohl úplně v pohodě vyjít. Si mi teda baraček trošku možná i větší, takže já si tady rychle dostavím. Celkem na první díl jsme stihli teda hodně věcí. Tak, to se zatím vytěžím. A já se musím dostat tyhle. Takže já to dělám tak, že dřevo nám rozhodně musí být nějaké do rezervy, dá se říct. Takže já to dělám tak, že si tady dělám náš baráček, nebo naši vilu, nebo jak tomu budu říkat. Ještě jsem si natěžil teda ty kouly, protože to opravdu potřebuju. Protože do světla bychom to asi nepřežili, nebo nic bychom zhruba neviděli. No i když možná, kdybych si to dal takhle a takhle, tak no, viděli. Ale to je jedno, prostě je to lepší takhle a prostě líbí se mi to víc. Takže tady tu máme postel, což jsem se absolutně nevšiml teda. Jsem na to úplně zapomněl. To je super. Tak a tady udělám postel. Rychle. No tak. Jo, no jasná, dělám monster z nebe. To je nějaký skelík, nebo něco takové podobné. To vidíte tady něco atražené. Aha, creeper. OK, dobře. Tak pojď. Nebouchy, ne, děláš si prdel za mě, no to je jedno. Teď už to rychle prostě musím dodělat, abych musím rychle jedu. Tak. Si pak musím nějak dodělat. Takže víte, že se mi nějak buglo, že to bylo dělat to všechno. Takže my jsme se oficiálně teda vyspali, z tohohle dílu vše, já vám děkuji, že jste zhlédli toto video. A můžete když tak popřípadě hodit na můj kanál odběr, když tak dát tomu videu like. A já se rád budu těšit zase do dalšího videa, takže zatím ahoj.